Tak, hezký dobrý večer z Brna. Doufám, že se vidíme a slyšíme. A já jsem Lucie, jsem koordinátorka IVF pro české a slovenské pacienty a působím v Brně na klinice. Unika byla založena už v roce 1991, nejdřív v Brně na Barvičové a potom časem jsme otevřeli i pobočku v Praze Butovicích, kde sídlí druhá pobočka dodnes. Mým dnešním úkolem je provést vás IVF léčbou s darovanými oocyty a případně vám i zodpovědět otázky, na které se mě klidně můžete ptát. Co budu vědět, tak vám samozřejmě odpovím, anebo potom případně i dodatečně napíšu. Pokud se jedná o IVF léčbu, nebo pokud se vůbec jedná o to, kdy se rozhodnout navštívit nějakou kliniku reprodukční péče a začít řešit neplodnost. Pokud je vám 30 nebo o něco méně více a snažíte se, máte pohlavní styk bez ochrany zhruba 1 rok, tak to je ten správný okamžik, kdy případně nejdřív navštívit svého obvodního gynekologa, který by vám mohl pomoci s tím, že vám například vezme 2., 3. den cyklu hormonální profil, udělá vám 8. den, 9. den cyklu ultrazvukovou kontrolu, folikulometrii, zjistí, jestli vám dozrávají folikly, může vám případně třeba naplánovat pohlavní styk a tak dál. Pokud se ani přesto nedaří, tak to je asi ten správný okamžik, kdy navštívit kliniku, třeba i naši. Pokud je vám 35 a více, tam už bych tak dlouho nečekala, tam bych čekala maximálně půl roku a už bych tu situaci začala řešit, protože zhruba do toho 35. roku věku většinou problém nebývá. Od toho 35. roku věku už ty folikly nebo oocyty ženy výrazně stárnou, to stárnutí se na nich začíná podepisovat, začínají být i geneticky nekvalitní a potom už je to víceméně honba za časem. Pokud teda jste udělali už ten krok, rozhodli jste se, že k nám zavoláte nebo napíšete, tak ten postup je zhruba následující. Nabídnu vám nějaký termín konzultace, ta konzultace s lékařem trvá zhruba hodinu a zhruba 3/4 hodinu před tou konzultací předchází spermiogram partnera. Ještě jsem zapomněla podotknout, pokud budete mít nějaké dotazy, klidně v průběhu celého vysílání se ptejte. Spermiogram partnera. Partner doporučujeme, aby měl zhruba 2 až 3 dny sexuální abstinenci, ne delší dobu, ne kratší dobu. Když je ta abstinence kratší, tak toho vzorku je málo k zhodnocení. Pokud ta abstinence je delší, tak už tam vznikají fragmentace, různé vady na těch spermích a není to optimální. Takže ten ideální čas je 2 až 3 dny. My během zhruba půl hodiny ten spermiogram vyhodnotíme a lékař už má potom k samotné konzultaci i výsledek toho spermiogramu, zná i ten andrologický faktor. V momentě, kdy si domluvíme termín, vy nám vyplníte na našich stránkách anamnestický dotazník, to je taková tabulka s vaší gynekologickou anamnézou a v podstatě na základě této my vám založíme kartu, lékař si může dopředu prostudovat vaši anamnézu a když vy přijdete, tak spolu tu anamnézu projdete, naplánujete nějaký další postup, ženě se udělá ultrazvuk, jak jsem říkala, zhodnotí se spermiogram a zhruba vám lékař nastíní, jakým směrem se budete ubírat. U nás potom nabereme krev na AMH, TSH, prolaktin. Buď si můžete už tyto hodnoty přinést od svého gynekologa, ale pokud je nemáte, tak nevadí. Teď nově AMH hradí i pojišťovna, takže vlastně za to ani nemusíte nic platit. To AMH my potřebujeme k tomu, abychom zjistili, jakou máte ovariální rezervu, to znamená, abychom věděli, jakou zásobu vajíček ještě máte. Neříká nám to ale nic o kvalitě těch vajíček. Ta, jak jsem říkala, každým rokem klesá, protože spermie se tvoří
každý jeden den nové a zhruba po 3 měsících se ta dávka těch spermií jakoby vymění, obnoví. Takže když muž třeba užívá antibiotika, má horečky, je nemocný, tak řekněme ideálně si nechat zkontrolovat spermiogram po 3 měsících, kdy jsou ty spermie nové. Ovšem žena už se zásobou vajíček rodí a ty vajíčka jsou tak staré, jak je ta stará sama žena. Takže tam je to trošičku horší. Na základě toho AMH, jednak teda víme, jakým směrem se ubírat, což potom během několika dní vám zavolá lékař a domluví se s vámi, potvrdíte si tu cestu, kterou jste si už navrhli během té konzultace a zároveň na základě té hodnoty ten lékař, pokud se rozhodnete podstoupit IVF, tak vám je schopen nastavit optimální hladinu léků a díky tomu, že takhle na míru nastavíme ty léky stimulační, tak v podstatě už téměř jsme vymítili hyperstimulační syndrom, ne, že by někdy komplikace nebyly, ale víceméně můžeme říct, že už ta bezpečnost toho celého procesu a té stimulace je na vysoké úrovni. Málo kdy dochází k nějakým závažným komplikacím, protože tím trendem dnešní doby je i těch stimulačních léků dávat co nejméně. Pokud se domluvíme, že IVF léčbu zahájíte, tak tím krokem číslo 1 potom je nechat schválit žádanku na pojišťovnu. Pojišťovna v tuto chvíli proplácí 4 IVF cykly, a to do 40 let věku ženy. Respektive poslední transfer by měl proběhnout jeden den před 40. narozeninami. A pokud se bavíme o tom, dokdy je vůbec možná léčba na klinice, tak je to poslední možnost, je den před 49. narozeninami. Pokud máme schválenou žádanku na pojišťovnu, tak si vás znovu pozveme k nám na Uniku, tam se s lékařem teda domluvíte, jaké ty stimulační léky budete mít, jakou hladinu těch léků budete mít, dostanete protokol léčebný, domluvíte se s lékařem na případných nějakých metodách, které jsou potřeba, například k selekci spermií a podobně. No a potom už se domlouváme spolu, kdy si podepisujeme jednotlivé souhlasy s léčbou, které už vám i naposílám dopředu, včetně kalkulace, abyste všechny tyto důležité informace a kroky znali už dopředu. No, takže si spolu podepíšeme ty souhlasy, sestřička vám vysvětlí, jakým způsobem budete aplikovat léky, předávám stimulační plán, pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak ještě zodpovíme a vaším úkolem potom bude se ozvat první den menstruace a od druhého dne zpravidla zahajujeme stimulaci. Zveme si vás na 2 kontroly, na první folikulometrii zhruba po týdnu, za 2 až 3 dny druhá folikulometrie, tam vždycky lékař změří, spočítá folikly, vydá léky na zhruba další ty 2 až 3 dny. Na druhé folikulometrii už standardně bývá stanoven termín punkce. Pokud je potřeba nějaké předoperační vyšetření, například když už je vám 40 let a více, nebo se dlouhodobě s něčím léčíte, diabetes, astma, vysoký krevní tlak, tak to už teda předem se domluvíte i s lékařem a sestřičkou na tom předoperačním vyšetření. Pokud nic takového, jste mladší, dlouhodobě se s ničím neléčíte, předoperační vyšetření nepotřebujete. Sestřička vám všechno vysvětlí, jakým způsobem potom přijít na punkci, v kolik hodin, kdy má přijít partner, jak to bude probíhat. No a potom v ten den samotné punkce přicházíte na sál, tam se převlečete a vlastně v krátké celkové anestezii odebíráme vajíčka. Ta vajíčka se ještě ten den oplozují a od dalšího dne můžete potom v pacientské zóně sledovat vývoj embryí. Ty se vyvíjí zhruba 5 dní. Někdy, když jsou ta embrye trošku pomalejší, tak se vyvíjí třeba i 6 dní. No a jedno embryo standardně transferujeme a pokud je embryí víc, tak doporučujeme ta ostatní zamrazit. Protože kdyby se nepovedlo na poprvé a neotěhotnila jste, tak potom už můžete přijít na jenom takzvaný kryoembryotransfer
kdy už nemusíme podstupovat celou tu proceduru ze stimulací, s punkcí, s anestezí, ale chodíte jenom na ultrazvukové kontroly zhruba 10. den cyklu. Ty embryotransfery dřív se bylo častým jevem, že ženy brali estrofen, brali estrogen, hormon. Teďko je takový trend, že pokud je to jen trošku možné, žena má pravidelnou menstruaci a zhruba do těch 40 let věku, tak se snažíme ten estrofen nepoužívat a snažíme se využívat to, jak funguje vaše vlastní tělo. To znamená, pozveme si vás těsně před tou ovulací, 8. 10. den cyklu. Pokud ta prognóza je příznivá, to znamená sliznice děložní 7,5 mm, dominantní folikl přítomen, minimálně 15 mm, můžeme ten den aplikovat Ovitrel, který způsobí to, že ten folikl zhruba do 36 hodin praskne. No a po tom prasknutí nasazujeme takhle, když ten folikl praskne, ten obal toho foliklu, říká se tomu žluté tělísko, a to si samo produkuje progesteron. Takže vy toho progesteronu máte dost, ale my vám přeci jenom v této chvíli trošičku pomůžeme a trochu toho progesteronu ještě dodáme, ale jenom úplně v minimální míře. A po 5 dnech zavádění toho progesteronu zase přicházíte na transfer. Na ten transfer můžou s pacientkou přijít i partneři, můžou jít i na sál, po domluvě je to v pořádku, samozřejmě předtím se patřičně převlečou do sterilního oblečení a ten samotný transfer už je bez anestezie. Je to víceméně jen takový zákrok na pár minut. Doporučujeme na ten sál přijít s plným močovým měchýřem, aby ta pozice té dělohy byla lépe přístupná. Lékař s katetrem zavede embryo a za 14 dní po tom transferu děláte těhotenský test. Jinak ještě takhle bych řekla, co se těch metod týče, máme pro české pacienty 2 balíčky metod a plus navíc je možné si třeba ještě dovybrat i po domluvě s lékařem nějaké další metody, například třeba metodu těch selekce spermií. V poslední době máme takovou nejčastěji využívanou metodu mikrofluidní čipy. Ke všem těm metodám máme pěkné povídání na našich stránkách, takže pokud chcete, v té sekci metody, tam ke každé té metodě nějaké povídání máte, ale když už jsem načala teda ty čipy, tak to je taková nejméně invazivní metoda selekce spermií, kdy vlastně dáme vzorek toho spermiogramu do toho čipu a ty spermie musí projít takovou membránou, takovýma mikrobariérama. A ty mikrobariéry simulují to prostředí ve vejcovodu a vlastně ty spermie, které jsou schopny projít tou mikrobariérou, tak to jsou i ty, které by byly schopny případně i v tom přirozeném cyklu tím vejcovodem projít a dostat se k tomu vajíčku. No a ty spermie, které projdou, tak potom vykazují lepší pohyblivost, tvar a vyskytuje se tam méně fragmentací, takových těch poškození. Takže tohle je třeba jedna z takových oblíbených metod našich lékařů. Jinak ještě, když se vrátím k tomu spermiogramu, tak my u spermiogramu hodnotíme vždycky 4 kritéria, a to je koncentrace, to je objem, to je tvar a to je pohyb. Takže podle těchto kritérií my vlastně zhodnotíme ten spermiogram. Pacientům nabízíme také preimplantační genetické testování. Nabízíme to plošně všem pacientům, ale samozřejmě musí na to být nějaká indikace. To znamená například, když je ženě víc než 35 let, když jeden z pacientů prošel nějakou chemoterapii, radioterapii, když jsou tam opakované potraty, opakované neúspěchy, pacientka absolvovala například minimálně 2 IVF cykly bez úspěchu a tím rozumíme IVF cyklus jako IVF i všechny kety, kryoembryotransfery. Není to jeden IVF, druhý IVF cyklus. Je to IVF plus všechny kryoembryotransfery. Tak pokud tyhle všechny jsou neúspěšné, tak i to je indikace k tomu PGT a vyšetření, kdy my
potřebujeme nabrat nejdřív karyotyp obou partnerů, potom partneři absolvují genetickou konzultaci a s tím výstupem z genetické konzultace potom teprve necháváme schválit cyklus na pojišťovnu a pojišťovna uhradí i to genetické testování. No a díky tomu, že my takhle otestujeme ta embrya, respektive děláme to tak, že necháme 5 dní ta embrya kultivovat a nedojde k čerstvému transferu, místo toho my odbioptujeme pár buněk z toho embrya, zamrazíme embryo a zamrazíme i ty buňky a potom už vlastně pracujeme jenom s těma buňkama odbioptovanýma, posíláme je do laboratoře a dostaneme zhruba za 3 až 4 týdny výsledek a jsme schopni takto tímto způsobem selektovat embrya, která jsou vhodná k tomu transferu, která jsou životaschopná a kde tam je potenciál, že se to těhotenství bude v pořádku vyvíjet. A zároveň teda ušetříme té ženě několik neúspěšných transferů a víme, která embrya také nejsou vhodná k tomu transferu. To je PGT-A vyšetření a když už v rodině existuje nějaké monogenní dědičné onemocnění, to znamená například už někdo v rodině onemocněl cystickou fibrózou, spinální muskulární atrofii nebo hluchotou, nebo pokud už se třeba narodilo takto nemocné dítě, tak my na základě tohoto testování jsme schopni vyselektovat embrya, která nesou tu genetickou mutaci, ty netransferujeme a transferujeme jenom ta zdravá. Takže jsme schopni nabídnout i tohle vyšetření. A i na tato 2 vyšetření, na to PGT jako takové, přispívá pojišťovna. Ale samozřejmě je potřeba nejdřív projít tu konzultaci s genetikem. To by bylo asi všechno k tomu IVF cyklu. Zatím žádné otázky nevidím. A ještě bych se zmínila o cyklu s darovanými buňkami. My nabízíme jak darované spermie, tak darovaná vajíčka. Ty cykly s darovanými spermiemi, řekla bych, jsou trošičku jednodušší, protože my ty spermie už máme zamražené. Ti dárci taky prochází takovým celým kolečkem vyšetření a jakmile jsou propuštěni do toho dárcovského programu, tak my těch pár dávek zamrazíme a v momentě, kdy teda si partneři vyberou nějakého dárce, nějaké dárcovské spermie, tak vlastně flexibilně v den oplozování prostě jenom tu dávku rozmrazíme a vajíčka oplodníme těmi spermiemi. U darovaných vajíček je to trošičku komplikovanější, protože tam se snažíme tak jako trošku nasynchronizovat ten cyklus té ženy a zároveň té dárkyně. Jinak dárci i dárkyně jsou právě geneticky testováni na ta nejběžnější geneticky podmíněná onemocnění, která sužují naši společnost, to je právě ta cystická fibróza, spinální muskulární atrofie, hluchota, bereme jim karyotypy, prochází prostě určitým takovým kolečkem vyšetření u nás a potom teprve jsou propuštěni do dárcovského programu. Ty dárkyně v momentě, kdy teda se rozhodnete, nebo se pacienti rozhodnou pro tuto cestu, tak v podstatě na základě jejich fenotypu a na základě nějakých jejich preferencí my společně tu dárkyni vybereme a tak si jako v uvozovkách zarezervujeme. Ona tuší, že v určitým časovým období bude zahajovat léčbu, nebo léčbu ne, stimulaci, léčbu zahajuje ta příjemkyně a v momentě, kdy příjemkyně má menstruaci, zahájí léčbu, tak paralelně s tím stimulujeme i tu dárkyni. Pokud u příjemkyně probíhá všechno v pořádku, sliznice roste dobře, tu podporujeme právě polikáním estrofemu. Zároveň ten estrofem nám způsobí to, že nám zablokuje folikly tak, aby nedošlo k ovulaci a my můžeme trošičku počkat na to, až bude ta dárkyně připravena na punkci. A v den, kdy se punktují vajíčka, partneři přichází na spermie a ta příjemkyně nasazuje progesteron na 5 dní a my ten den oplozujeme, zase 5 dní kultivujeme, někdy 6. den,
teprve je embryo vhodné, ale potom jedno transferujeme a zbytek zase zamrazíme. Já jsem se dívala, tady paní před chviličkou psala, jestli je možné udělat genetiku i zamražených embryích. Jako čistě teoreticky to možné je, jenom se k tomu tak často neuchylujeme, protože je to zase takový nějaký zbytečný zásah na ta embrya. Musíte rozmrazit, pak teprve zase odbioptujete ty kousky, ty buňky, znovu ty embrya zamrazíte, ty bioptované kousky odešlete na vyhodnocení a potom vlastně vybereme ta embrya a zase to embryo rozmrazíme a teprve vkládáme. Takže se snažíme, pokud to jde, tady toto vyšetření dělat při tom čerstvém cyklu, abychom ušetřili to jedno rozmražení a zamražení. Ale čistě teoreticky je to možné i na těch zamražených embryích. A potom tady mám další dotaz. Dobrý den, ráda bych se zeptala, jaký je rozdíl v genetickém testování jednotlivců. Oba jsme s partnerem byli jednotlivě testováni, ale museli jsme podstoupit i společnou genetickou konzultaci. V podstatě u nás partneři to absolvují stejně tak. My vezmeme krev jak partnerce, tak partnerovi a tato krev, když máme výsledky, právě bereme spinální muskulární atrofii, trombofilní mutace, spinální muskulární atrofii, cystickou fibrózu a hluchotu a karyotypy. A když vlastně ty výsledky máme, tak tyto výsledky odesíláme na konzultaci genetičce. A ta genetička udělá společnou konzultaci páru, no a z té konzultace nám dodá zprávu. Takže u nás to chodí tak, že nabereme oběma partnerům krev, ale ta genetická konzultace potom probíhá společně. Tak, to je zatím všechno. No, já jsem skončila zatím teď u toho testování a u cyklu s darovanými vajíčky. No a v podstatě ještě teda na rozdíl od IVF, tak v tom cyklu s darovanými vajíčky my mluvíme i o takzvané garanci. To znamená, a garance spočívá v tom, že v ten den odběru spermií my ten spermiogram vyhodnotíme. V ten den oplozování vajíček. A když ten spermiogram je v pořádku, to znamená maximálně jedno to kritérium je o něco horší, tak mluvíme o tom, že můžeme garanci dodržet. A pokud by se vyvinulo nebo vykultivovalo jedno embryo jenom, nebo žádné, tak naše garance spočívá v tom, že my vlastně musíme pacientovi ta embrya dodat, minimálně ta 2, v příštím cyklu, který už ten pár neplatí. Pokud ovšem garanci pár nesplňuje, to znamená, je tam více těch kritérií horší u spermiogramu, tak mluvíme o tom, že vlastně garance není, to znamená, i kdyby se vyvinulo jedno embryo nebo 5 embryí, tak z toho pro nás neplyne v tu chvíli žádná další povinnost. Takže to se týká garance. Jinak další ještě takovou věc, co naše klinika nabízí, je ještě takový holistický přístup, protože samozřejmě ta léčba jako taková, ty stimulační hormony, to je jedna věc, ale druhá věc je vlastně ta psychika té ženy během celé té léčby, která po jakémkoliv neúspěchu je horší a horší. A my se snažíme aspoň tou cestou ty ženy podpořit, že nabízíme nějakou formu těch holistických metod, to znamená, může se žena spojit s naší psychoterapeutkou, která se vyloženě zaměřuje na celý ten IVF proces a může si domluvit konzultaci s ní, případně třeba, když někdo řeší nějaké svoje problémy akupunkturou, tak jsme schopni také vykomunikovat přítomnost akupunkturistky v den transferu.
ale jinak všeobecně samozřejmě doporučujeme, už než teda pár se začne u nás léčit i během celého toho, aby možná se zvýšenou bedlivostí dbal na ten zdravější životní styl, hlavně na dostatek pohybu, na to, aby měl dostatek času každý sám pro sebe, aby si to udělal celou tu proceduru taky trošičku jako hezkou a odlehčenou, protože všechny ty návštěvy u nás, ať se snažíme ze všech sil udělat maximum, i když někdy to taky není v našich silách být vždy a všude na telefonu a vždy a všude s tím pacientem, ať se snažíme, tak zkuste i vy sami nějakým způsobem prostě si tu celou proceduru udělat nějakým způsobem hezkou, věnovat se věcem, které vás baví, dělat věci, které vás baví a hlavně se dostatečně hýbat, třeba i nasadit nějakou vitaminovou kůru, prostě udělat si to celé nějak příjemné. Já se teď v tuto chvíli dívám, že tady nemáme žádné další dotazy, ale každopádně, kdybyste chtěli a měli zájem přijít na konzultaci k nám, tak určitě budeme rádi. My v tuto chvíli dokonce i do 31. března, tuším, se snažíme naše pacienty podpořit akcí, a to 4 000 sleva na stimulační balíček a ještě metodou EmbryoGlue k tomu prvnímu čerstvému transferu. To za český program. Takže budeme rádi, když přijdete. A teď ještě teda i novinku máme, že odběr AMH je také hrazen pojišťovnou, ale jak jsem říkala, klidně už můžete si nechat nabrat AMH u svého obvodního gynekologa a případně nějakou takovou první mini konzultaci si udělat s ním, a než se rozhodnete třeba kontaktovat nás. Ale pokud přijdete, budeme rádi. Pokud pod příspěvek ještě budete někdo chtít napsat nějaké dotazy, tak klidně napište, dodatečně vám je zodpovíme, anebo potom teda případně kontaktujte přímo mě na stránkách a už se na všem domluvíme. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a držím palce, ať už jste v té celé léčebné fázi kdekoliv. Věřím, že jednoho dne se to podaří. Mějte se moc hezký a hezký večer. Naschledanou.